všichni bejři, zpívaj o našom pastejři. Dalska bát, když ti chtěli v katě brát. A tak vzniklo jméno zdejší, ze všech úkol nejhezčejší. Dalska bát, musel jim podat. Ach jo, tak s Bohem moje dalska báty, jméno máte hezký, takový pěkňoučký, ještě ze starých dávných časů, když tu strašívali loupežníci, co ukradli našemu pastejři poslední kabát. Teď už loupežníci nejsou, ale... Že by lidi byli lepší, to se říct nedá. Jako ten můj sedlák. Vyhnal mě z podruží. Že prej potřebuje sedničku pro svoji vlastní mámu. Pojzněko! A teta! Teta! Co vás to napadlo? Já za váma jdu spod svým úmyslem, ale sedlák mě povídá. Nepak to je konec. To už si sebrala svý saky paky. Aha, jdi pryč. Tak za váma peláš. Celé říčné. A proč pak? Zapomněla jsem tam stát něco? No, na svý štěstí jste zapomněla. Podívejte, vy nemáte světničku, ale já jo. A jako klícku. Tam bysme si žili jako dva holoubci. Vy vdova, já vdovec. A finárky by taky byly ten můj kostelnický ouřádek, nějaký grošík. Vynese jsou křtiny. A ti veselka, no vidíte. Vy byste sbírala, sušila. Ty si léčivý rostlinky. Připravovala z nich všelijaký to očinlivý koření a tché. A já bych to roznášel po lidé. Jo, roznášel, to vy dovedete. Taky donášel panu faráři, co se ve vsi děje, že jo? Vždyť i na mě jste žaloval, že jsem čarodějnice, že mám spolky s čertem. Když má člověk žal, tak to ani neví, co dělá, ale v skrytu duše. Teď já kudy chodím, tudy na vás myslím. Teď já i svatýho Ignáce na kolenou prosím, aby mě zachoval tu vaši přízeň. Tak co, Mariánko zlatá? Plácnem si? A jo, já si tak ráda plácnu. Au, rovnou přes oči, no počkej, to ti přijde drát. Ještě jednu? Jedeš ti? Jedeš? Jedeš? Alespoň jsem si svažila žáhu, když je dneska takový vedro. Nahoře bubnuju. To se asi svatý Petr zlobí, že jsem stáhla svou hříšnou ruku na kostelníka.
kostelník. Ludrák je to, ludrák. Poporád, nadělají rámu, jsou ty hořejší. Nejlepší bude, když to zaspím. Ale hladin nemůžu. Ona se řekne mamá Saška, ale mamá si tam moc není. Člověk je lepší, nebo úžovka. Ale nejchutnější je střevlík. On tak pěkně chroupá střevlík. Huďata, utíkejme, než to spustí. Je, to co bych se zkoumal. Huďata, pojďte. Neblázni, dětka. Teď to straší. Jen chodí, holky, nebojte se. Lepší, než promoknout na kůži. Jo, Pětka, ty máš odvahu. Ty prej tu lítával ohnivej pes. Bejvávalo za vodného času, když ještě chodívali pávy bez vocasu. Já jdu. No, docela obyčejné. Upadáš? No, na mou duši. Hřívajce asi se strašidla má víc užíme. Holky! Já se tak strašně ráda bojím. Pojďme se strašit. Ale pořádně, aby nám běhal mráz po zádech. Tak, mně jednou něco chňaplo, když jsem šla za tmy od muziky. Najednou se to ke mně přitočilo a stísklo mě to. To je toho. To mně jednou něco lezlo do komůrky v oknem. V oči to mělo jako koláče. A vonělo to jako medvěd. Tak tě to stísklo. A kdyby stísklo. Náš vozek mizela, to nejspíš kousnul do lejtka. Ono to zasakrovalo a bylo to fuč. To naše máma prý viděla čerta. To ne. No, byl chlupatej a rohatej a krát skrze zamřížovaný okýnko smetanový škralou z mlíka. A pazouru měl takhle nataženou. Tam. Hromě ťukni, to mi těch pár řípků stálo za to. Ale světnička, pěkná. Docela prázdná, i dříví tu je. Já bych si zatopila, aspoň si ty hadry usuším. Pak mám sirky. Sirky mě zmokly. Teď abych táhla do kácině celá mokrá, hele. Kdyby tu byly myšlata. Hele, kozel, komu pak utek? Já nejsem kozel. Ale už ono to mluví. Poslouchej, nejsi ty ten čert, co tu strašíš lidi, co? Vy se straším. Sem nepřijde v noci živá noha, domácí se vystěhovali, že se tu pro pekelný rámus nedalo spát. A... Přes pojnice tě těmhle výstup zdaleka vyvinou. Proč? A jak si dělal ten pekelný rámus, co? Jako když se železo po železe válí. A taky jsem pouštíval kakala funový blesky a pekelný pšouky.
A teď už nestrašíš? Ne. Ne? Ne. To by se mi hodilo. Já mám plno starostí, kde hlavu složit a tady zahálí taková pěkná sednička. Komu to patří, co? Mocnost tenhle pekelnej. Já tu řádím jako poposednej. Strašil, až se v okna třesou. Tak ukaž, já se budu dívat, no. Já jsem dělával ve bezhlavýho psa. Plameny mi šly z krku. Tak straš pořádně. Nebo ohnivý pometlo. Takhle, ne, jen to fičelo. To se vidí, když nepršelo, no. Tak dělej a nemluv. Jo, to se musí něco říct, ta takový zaklínadlo půst. Mě to nemyslí, když mi kroutíš rohem. Už to mám. Mortel, Lundot, Trento, Pante, Krucipísek. Já jsem to zapomněl. Zapálit dříví umíš? To bych řekl. Podívej. Trento, Pante. Tadyhle je hrnec. Budeš ven pro vodu. Pro vodu, já postavím na polívku. Brambory mám, řípky mám, špek mám, tak poskoč. To táhni odsud, sakra babo, nebo se rozčilím, roznesu tě, rozdrásám tě, vy na co vstav, duši z morku. Budu muset hodit moresu jako toho kostelníka. No vidíš, nesmíš takhle řádit, už nejsi žádný mladík. A ke všemu seš zastuzený, chlastí to v tobě, jako když přesejpaj hrák. Mas na pec! Herdek, baba, ta je ostrá. Ale počkej, babo, až se rozpomen. Marmaroko, rokat roko. Trnky, brnky, starý hrnky, to by si si mohl zkusit nějakou rozčáru na mě. Já dovedu být moc zlá. Kurák, je jako skozí duch, smrká, frká, kašle, jako ten můj neboštík před smrtí. No co? Co s tebou, co? Co? Co pak můžu vyhnat do lesa, ještě by se tam nastyt a dostal by souchotiny. Ale co? Mě nepřekáží. Tak co, budeš polívku, nebo nemáš hlad? No tak dobrá. Nechceš, neubude. Dobře, tak si trucuj, neubude. Podívej, co mám. Slaninu. Blajzerko. Kovářuj, to veze tomu je harampáč do kácině. Schovej se, kdybych tě tady uviděl, tak se přetrhne. Už jdu, tady. Do ví, jestli. Teta. Tady. Už vás hledám dobu. Chytla vás ta vřímavice? Chytla a dobře, že chytla. Do kácině nepůjdu, mám o střechu postaráno. Co? Vy chcete zůstat tady? No tady budu svou vlastní paní. No jo, ale ta samota. A prej tu čerti straší vám. A že byste tomu věřil, kováři. No tak já vám ten nábiteček složím. Přijde. Ty! Ještě jednou to neprojde. Teta, si tady povídáte sama pro sebe. Já mám takovou radost, že mám sedničku, no. Tak pojďte, dáme to tady do kouta. To je tadyhle na lavici. Ale tu listí vyhodíme, zbytečně by tu překážel. Sakra. To listí je živý. Ale to je z vosíky, to se vám pořád takhle třese, no. No, jen. Aby tam nebyl nějaký neřád, já tam radši praštím se. Ale ne, tam mají myši mladý, to stačí takhle dupnout. No, vidíte, už je klid. Ale kdyby... Jo, kdyby nějaký čert tady dělal neplechu, to víte, že vás zavolám. Kováři! Podívejte.
No. Já bych mu sedřel kůži z těla. Co myslíte, je dobrá čertí kůže? Je, zrovna na kovářskou zásiru, že se muší pěkně zažívat, tak pěkně promlátit, aby byla taková jemná, taková vláčná. Já bych ho vzal třeba i na kovadlinu. Jo. Ten by zpíval, až by si hubu roztrhl. Jo, dejte docela pěkný stůl, no. Mas pod kamerou. On je zlej, co? No, ještě pořád. Už jdu, kovářky. No. Až to bude. No, já tam pro všechno přeci jenom praštím. To je divný. Tak, kováře, jak pak mám to odvátit? Ale, teď to nestojí za řeč. Pánem Bohem. No tak, se tu mějte pěkně a přijďte pobejt, teta. Kovárně máte vždycky otevřít. Děkuji vás, pánem Bohem. Ta polez ven už je pryč. Já ne, nechci ho, on moc namlátí. Jen polez. Ukáž, co tož moulaš, co? Ukáž. Ty jsi mi ukrad špek. Kovářu! Ne, já se bojím, já jsem měl strašný hlad. Hlad? Jsem měl. A proč to neřekneš, co? Já proč? Jsem to nevěděl. Proč? Ale on je pěkně ten kovář. Ohně má železem. Docela jako čert. No, kdybych já mohl aspoň zpátky do pekla. Tak si děj. Co pak tě držím? Počkej. Já se tam bojím, já bych to svíznul, že jsem nestrašil. No a proč jsi nestrašil, když jsi měl poručíno, co? Já jsem nejdřív vynechával den, dva, to jsem měl ještě strach, že mi na to v pekle přijdou, ale... Když potom nepřišli a žádná revize, tak potom celý týdny, celý roky. Když ona je to otrava, pořád jenom strašit. A tak to zůstaň, jak ti říkají? Trepy Feixl, nebo tak nějak. To je taky jméno jako Fujtajxl. Nejhezčejší jméno na světě. Fujtajxl, já ti budu říkat, víš jak? Mates. No Mates. No. Jako tady neboštíkovi. Mates. Aby se mi to nepletlo, víš? Mates. Co se tak přeseš? Ale mě je zima, no. No jo, když tady taky lítáš nahej jako kozel. No. Víš co, já tady mám něco po neboštíkovi. Tu máš košily, vestu, kalhoty, ale dělej, než si to rozmyslím. Honem si to oblet. Kalhoty, ty jsi. Ty kalhoty, ty jsou pěkný, ty kalhoty, No jo, ale co teď já tam nemůžu dát. Počkej, já bych ti tam udělala rozpalek, ukáž. Dělat, no. Mě to šimrá. Jakož ty. No, a teď se... No, vidíš. Podívej, no. Přestaň, podívej se. Tam je. No. To jsi ty, ne, tam je. No, docela já jsem jako... Já jako... Muskej. Kde ty? Že si muskaj, ty. Dalská bácká chasa chtěla stavět majku, vopili hajnýho, utěli jim hajku. Hajnej dříma v lese, chasa majku nese, už jí staví prostřed nás, ty holky veselte se.
La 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 la. Holky rozivený. Člověk, tuhle jde konat posvátnou práci, aby... To už si nemůžeme ani zaspívat. Jo, když už zpívat, tak nějakou nábožnou. A jakou? Ale vás je marný napomínat, vy přijete do pekla všechny a čerti vám tam namelou. Pane kostelník, a vy už jste někdy viděl opravdu ckýho čerta? Bodejč? Tuhle máš zrovna jednoho. Ale no, svatý Prokop ho chytil a čup s tím na řetěz. Kdybyte měl odvahu. A nač ho vlastně potřeboval? Nač? Na to, že jo? No. Aha, to už víme. No, dal tam postavit kostel jako poutní místo a o poutí ho ukazoval lidem. Pane kostelní, a zadarmo? Nebo vybíral vstupný, jako když přijede medvědář? Vstupný? Počkej. Hosa náleluja, to by bylo něco. Dospělí vaše stáky, děti a vojsko, polovic. A jak se chytají čerti? Vy byste se nebál. Já bát se? Vy za mnou stojí církev svatá. Křiknu etum spiritum tum, cáknu po něm svěcenou vodou a to by skoukala, jak by skrot. Tak si ho chytne a dejte si ho taky na řetěz. Jo, chytit. Jenže kde? Mám mu to prozradit. Cože? A děda! Pančínko! Ale u domu táto se potom nescháčí. Ale máme paní Kováčko, ještě co to zase vyvádíte, necháte kostelníka na pokoji, když pan Piškytle je skoro jako posvěcená osoba. Jo, jo, Kováčko, mládež je zmlčila. Ta nemá úctu před nikým. Co jsi to říkala o tom čertu? No, chyťte si ho. My vám ukážem, kde. To bude legrace. Už ty přeštidlo, žádní čerti nejsou. Jo. Nedá v pohádkách. No, my jsme ho viděli. Takový pohromnánskej, no. Jako kobila. Jo? V oči měl jako kočárový kola. A ještě k tomu vohnivý. No, no a žere jahody, mě hrabnu do čba. Mě chtěl shramsknout. A mě už nedali držel. Já ho cákla v tom až tak ucuk. A kdepak? Hoj tam. Pro něj dojdu. A v lesní chaloupce, abyste věděl. A kdy pál? Z rovinka při týdne, v té ukácíně. A tam se nedávínko nastěhovala plajznerka. Jestli tam nějaký čerknant opravdu byl, ta už si s ním dovede poradit, že uslyší andělíčky zpívat. Plajznerka? No jo, ta zrovna. Ty to porad říkám, že ta bába má spolky s čertem. Ale dejte pokoj, pojď. No počkej, čarodejnice. Já... A církev svatá, my už ti toho čerta posladíme. Ještě to... Blžíš. Je, buchty, tvárohovi, dej mi tuhle bodrohu. Co pak se to hrtá polosirový? Voní. Voní, ale práce ti smrdí, jdi naseka dříví. Zatracená práce, ono to skáče jako živý. Na práci to máš volšový ruce, viď? A je chytat takhle čolky, zažívaješ rád, to ti jde, viď? Ukáž, nemáš čapce nějakou puchu zase? Vidíte, já už ropuchy ne tento, teď jsou hořký. No jo, ale za to střevlíky tento, viď? Mlč, já tě viděla. No, někdy, no, po obědě. Ale polivku už jím, jak se patří, vidličky. Ne, žící a kalhoty nosím jako opravdový muskej. Muskej. Ometák ti čouhá z kalhot a ty rohy pitomí. Já za to nemůžu, mě už taky mrzej, no. Kvůli tej čepici. Co kdybych si do ní udělal dírky? Jdeš? Opovaž se! Vždyť stála Zlatku. Na, vezmi si. Na. A pak se uceka dříve, ale pořádně. Já jdu teď na bezinky a pak tě vyzkouším.
Bez starostí, já se to naučím, jak... Já se to... Jak jsou buchty, to jsem hned jiný člověk. Ještě tu čepici, kdybych tak mohl. Jde pak, rohy, pipy to mi překáže. Počkat, jeleni to prej, odloukaj ostrom. Když já nejsem jelen. Hele, tady je nějaká, toto se musí zkusit. Ale já se bojím teďko, kdyby mi takhle někdo tou hlavou zakroutil. Já si radši vemu buchtu na kuráž. Co to? Já tam visím, pust dřevo, pust mě, dřevo, pito, co to tady je, to je jako roh, to je, já jsem si ho uloup, tak to zkusíme ještě jednou. Oba jsou pryč. Muskej! Už je ze mě muskej. Mariano! Mariano! Pojď. Kam si dal rohy? Já jsem si je uloup. Tu máš, vem si je na památku. I ty. To si udělal jistě kvůli té čepici, viď? Vůbec ne, kvůli tobě, abys věděla, že abys neměla se mnou ostudu. Ještě ten ocas nešťastný. Já už ho nepotřebuju, já ho nechci, dej mi ho pryč, hone! Jen si poruč, jednou ho máš, odšroubovat nejde. Když to umíš s bradavicema a aby zmizeli, tak to máš u mě taky s ocasem. Počkej, Mates, víš co? Zavři oči, jo. Zavři, tak. Pojď, se to točí. Tak sedni si, hezky sedni. Jo. Co to štíplo? Mě něco štích? Co to je? To je jako můj... Bolí. Onoho to bolí. Tak si lehni tady na lajíčku. Já ti dám plastříček. A taky mi zašitý. Kalhoty, ať tam nemám rozpare, tak jo? Tak já tě nechci už. To chladí. Mariano, ty jsi zlato. Já tě mám asi rád. Košte. Brž, ať tě nepíchnu. Co pak čerti umějí mít rádi, co? No, vidíš, já jsem nějaký asi nepovedený čert, mám tě rád, Tak, ukaž se. Je máte? Ty jsi proko. Nos máš sice nakřivo, ale kudrny máš. No. Jako mladík. A ty oči. Ty, Mates, ty máš takový hezký kukadla. Mates. Kolipa je ti let? Kolik? O 840 a nějakej. To je dobře, že 40 a nějakej. Mně je taky 40 a nějakej. A těch 800 to není moc, viď? No muskej musí být starší, ne? To se ví a aspoň má rozum. Je Mates. To je vy, viď?
Víš co? Teď mi podej sekeru a já půjdu do lesa jako choděj zdejší chlapi, opravdový. Jo? Ale Mates, dej pozor, tam chodějí lidi, vyhni se, oni jsou moc zlí. Bez starosti, já cítím člověčinu zdaleka. Au! To jsou mi věci. Neboštík Mates byl takovej ňouma a tenhle Mates je takový fanfán potřeštěný. Ale co, Mariánko, pojď ráda, teď je to hotový dobrotisko. Teta! Teta! Co je? Teta! Táhne sem kostelník, já ho předběhla houštinou, utečte. A proč? Odi, já se bojím kostelníka, co? Jo, má sebou řetězí a taky obecního policajta. A porad měli něco o čertovi, jako že s ním prej máte spolky. Jo, tak pojď, schováme se na půdičku, pojď. No, pojď, pojď. Trmácení. Tím jsem si obecný úplně nepropích. Stojí ten čerchmat za to. Budete čubrnět. Já ho smutím. Uvážu na řetěz. Teď by se mi to mohlo počítat jako zázrak. A na to šupě zdal z kabátu poutní místo. Bude ve děleček, budou finářky. To mě nenapadlo. Přikovám ho na řetěz do šatavy a já ho budu pokazovat poutníčkům. No, to jsem tu já. Služebník Boží. Tak já budu dělat pořádek, aby se lidi netlačili. A co vyberete, rozdělíme na polovic. Jo, na polovic. Církvi svatý patří větší kousek. Strach, tak já to tu jako obklíčím a vy tam pro něj dojdete. Jo, já nemůžu, mě překáží obecní buben. No tak zabubnujte, on se třeba lekne a vy na něj hned z hurta jménem zákona. No to nejde, na čerti není žádný obecní nařízení. No tak zabubnujte, tak. A já ho vykouřím kadidle. Já myslel, že to je čert. No. Praštit ho, přetrhnout. Sláva k motřičku, vy máte kuráže za psí. No. Pojďte nám pomoct. My tady chytáme čerta. No. Dejte pokoj, to já jdu radši pryč. Snad byste se nebál, čerti se chytají snadno. Neříkejte, vy už jste nějakýho chytil? No. Já? Asi 7. No. Teď je vokazujo na poutích. Pojďte se mnou, mě se to hravě naučíte. Ale na co by mi to bylo? Já mám práci v lese a... Jen pro něj dojděte, já vám na něj půjčím obecní šavli. A já kropáč, cáknete po něm a skrotně jako berán. Tak já tam jdu. Co mne? By něco lítalo. To hnali, víte, Mariánu, hej, já jim dám čerta chytat, tuhle až... No, Mančinko! No,
Pojď dolů, pojď. Kdo to je? Je mi náčku, teta. Kuž, hej, Karlo. No, to máte. No, pojď. To je ten můj, víš? Jako mates, ten můj, no. Aha, strejček. No. Jenže nové, víte. No, tak hele, mates, tohle je mančinka. Ona je Kovářovi ze vsi, víš? Já jsem jako její teta. No, a ty... Já jsem od té tety strejda, no. No. Jo. Strejčku, to vy jste se pral s čertem. No. Já měla strach, že vás chramstne, kam jste s ním šmejknul. Já ti ani nevím, někam... Ale ty, jsem... tu nikdo nebyl. To máte chtěl jenom postražit kostelníka, tak dělal jako, že je starý čert, víš, no. Ale... Strejček, no. Kde pak to? Já bych si s čertem nespletla. Ten má moc dobrácký kukuč. Tak strejčku, tu máte. No, Mariano, dej jí buchtu. No, ať si veme, vem si. No já vím, vy máte doma lepší, víš? No, však je u nás ochutnáte. Jo, máma vzkazuje, že máte přijít na pouť. Víže jo, Mates, víže jo. A strička máte se vemte sebou, náš táta bude rád. Kovář? Tak hele, jdi, víš, aby si nezmeškala, aby si nepřišla pod jenom. Tak stričku, přijďte. Tak běž. Bohem, teta. Bohem. Mates, začíná být zle. Ty chlapi šli najisto, ty něco vědí. Já se jich nebojím, abych je hnal, no jako kovář. Ale jdi, prosím tě, kam bych tě tak schovala? Ale teď vůbec nepoznali, že jsem bejvalej čert. Nepoznali to? Ne. A víš, že jo, my půjdeme spolu do vesnice, jo, na pouť. No, ať si zvyknou, ať tě vidí. A kovář, víš, neboj se, kovář je fajn chlap. A možná, že by tě vzal na vej pomoc, víš. Kovář, on je pašák, víš. Pašák? No. No jo, on tam má oheň a jiskry lítaj a kobily tam. Mates, co ty máš pořád s těma kobylama? Já jsem ti to ještě neříkal. Ne. Já jsem bejvalá kobyla. Ale bezhlavá, víš. Já mám na to kurzy speciální. Na tej dálskabáckej to se nám to pěkně kroutí, to se nám to vytáčí, když se holka přitlačí. Trubka vejská, až se vlejská, pasa k tomu drum, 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 až tě venec pěkně píská, to se musí vidět. Jakej je to šum? Tak, pojďte, strejčku, táta vám drží místo, pojďte, teta. Dobré odpoledne, chováš, jo. Vás, teta. Tak, no tak. Prej, jste dala s Bohem samotě. No, mě samota nesruší. Tak to je ten můj novej mates. No, dobrý odpoledne. Dobrý odpoledne. Pozdrav tě, Mates. Já jsem zdejší kovář. Já vás, drobátko, znám. Jo. Od vidění. No tak, si sedni. A napij se ode mě. Na zdraví. Děkuju. Ale no, nechte, pěkně zadechte. Jak má rád koně, tak je to dobrý chlap. Koně já mám ze všeho nejradši. Máte jí skutečně hezký. Já už nic neříkám. Ale jděte si radši ženským tamhle s naší mámou. Ale já... Běžte teda, běžte. Máte se, já si vemu na stranu. Pojďte. Já vám něco povím. Pavl. Co to máte za mužskýho plajznerka? Kdo vec, že jo? Není on z kácině? Ne, to je takový starý čert. Kdo by si taky takovou starou ženskou, jako jsem já vzal? Ale třeba čert, jen když je mužskej ve stavení. Tak, aspoň má ženská zastání.
Má co chtěla. To byla masařka. No jo, ty mouchy prvi ti štipou jako chtivý. No jo, já už je taky nesnáším, jo. Tuhle jsem koval takovýho kopavýho šimla. Jakýho? Mušáka nebo stružáka? Dopak, mušáka, ty jsou tady vzácní. Tak grošovanýho? No, to řekni, Matez. Ty se vyznáš v šimlech. Jo, jo. Šimlové jsou různý, například mušáci, grošáci, meďáci, takový ty, co mají ty fleky, no, žlutohnědý jako medovej koláč. Koukejme, kujona. A jestli pak znáš železáky? Jak pak ne, železáky, jablečňáky, můráky, červenoučky. Ale nejhezčí jsou pálený šemíko. O, do jestli takový železák, když se vyvede, takovej do černa, takový takový modro-černý. Sakra, Matez, že ty jsi taky kovářskej. Kovářskej, no. Já jsem takovej od všeho kousek. Už chvíli čuchám, smrdíš pěkně ohněm. No, teď ty taky pěkně smrdíš ohněm. Docela jako... No jo, že mě to nenapadlo. Uhni, sluho boží. Volno pro kavalerii. Volno. Že mě to nenapadlo. Koňák, starý čertisko dragounský. A nebo Kirisar. No, to ne, to zas na Kirisara nemáš tu vazbu. No. Jak říkám, dragoun vysloužilej. Jo, jo, vysloužilej. No jo. No tak to musíme zapít. Jo. Máte skřipit, ty hasače, ty staré. Počkej, takhle, na bratrství. Aha. No vidíš, jak nám bere. Tak, já jsem Ondřej, to si pamatuju, Ondřej. Já jsem Matez, to si pamatuju. Matez, no, a? Co? No, Hubičku. No a, Matez, ve ohni jsi bejval? Moc často, někdy pořád, ono je tam teplo. No to bych, to bejvalo moje. Tram-ta-da-da, tram-ta-da-da. Tram-ta-da-da, tram-ta-da-da. Šamle ven, vememe to tryskem. Šamle ven, tryskem. Roznesem všechno na kopitech. Na kopitech. Jak to na kopitech, ty jsi taky jako já? Co ví, Kirisar. Sedm let na kobile, jedinej. Celý dalská vada. Nasedat, šavle tas, vememe to tryskem. Šavle tas, tryskem. Co křičíš, blázne? My se tu kamarádíme. Buď ticha, nebo... Palaše do pochvy. Do pochvy. Páne, že jsme jim dali těm psům pohanským. Jo, psům pohanským. Zatracený Turci. To mě je milejší čert než Liture. Čert? Jo, mě taky, vlastně mě taky, takovej čert. Ale ze všeho nejvíc seš mě milejší ty. A mě zaspí, Matez. A teď si zaspíváme. Solo. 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 Vy, muzika. A já, my jsme tu dva, dragoun a Kirisar, tram, tararara. Bubny už bubnujou, že Turci šturmujou, že se na nás hrnou, tram, tararara. Vy kluci turecký, roznesem vás všecky, na kadry, na cucky, tram, tararara. A teď si zatancujem, ale od podlahy. Za to už byli tuto, sekula, sekula, hrubu.
tuho. Amen. Nikde nic. No podej jen se veselte na pouti. Smrad pekelnej. Na tyhle věci já mám nos. Nebo ne, to jsou buchty. No počkej, ještě mu podstrojuje. Tvarohoj. A najdu patřičný důkazy. Jste tak spolu, Kováči. Do spolu, děti. Máte, zvláštní. Peňousky nikdy nesmrděj. No jo, ty já zabavím na svatý účel. Aha, počkat, napřed je umeju svěcenou vodou. Hosana, aleluja, už to mám. Jako na míru. Ocas mu utěla, rohy mu ulomila, už to mám všechno pohromadě. Počkat, když on ten ocas vypadá docela jako kravský, budou mě lidi vůbec věřit, že je čertovský. A co horšího, ta potvora ho tak vyparádila, dala mu nejlepší šaty po neboštíkovi, kalhoty, soukeny, boty, faldovačky, já to mohl nosit kolik let, ale to ne, já i nebyl dost dobrý. No počkej, však tě peklo schramstne. Pošlu na správnou adresu. Co je to tady? To je prosím škatule. A co je v té škatuli? Posílá vám někdo zabíječku? Moment, hned zaúřadují. Já jsem prosklu smíky. Zarr! Co to tu vyvádíte? Co se to říká? Pekle není nikdy nic nikomu k smíchu. Tady je jednou provždy předepsaný pláč. Eventuálně skřípění zubů. No, aspoň v úředních hodinách. Tak prosím dodržovat. Dodržovat?
Dodržovat? Já se neudržím. Vaše pekelné veličenstvo, to se zasmějete, to se pobavíte. Píše nám jakýsi anonym, že prý někde v Danskabátech je čert, který prosím nekoná strašecí povinnosti. No, místo toho se tam spřák s nějakou ženskou a chodí tam prý s ní tancovat. A nechal si prosím urazit oba rohy a utnout ocas. No ne, ukáž. To je Junda. Čer se dal kupírovat jako fox terrier. To je sebranka, díle, čertě. Naš na všechno dneska nepřijdou. Tedy legrace to je? Ale jinak zločin. Ten mamlas se to vypije. Kdo nám poslal tomu dání? Vždy jsme říkali anonym veličenstvo. Solferne, ty jsi odborník a máš ostrý čuch. Prohlídni to pěkně detektivně. Prosím, prosím. Vaše veličenstvo, smrdí to kadidlem. Papír vytržen z kostelního zpěvníku. Písmo je negramotné, plete si tvrdá i měkká i. Prsty byly odsvěcené vody. Cože? Odsvěcené vody? Snad ne, farář. A nemije se, vaše veličenstvo, psal to kostelní. Kde vlastně jsou ty? Dalskabáty. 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 A kdo z našich tam slouží? Poslali jsme tam někoho, už je to ovšem velmi dávno. Alespoň tak 300 let. Tak v kartotéce to není. To se ztratil lísteček při stěhování. Počkej, tebe zavřu. Tenhle svinčík papírek už trvá 3000 let. Patrón! Rozkaz, vaše pekelné veličenstvo. Obci, da. Dalskabáty. Dalskabáty. Se zaběh služební čert. Dezerter, rozumíš? Dokonce si ulomil rohy a utěl ocas, aby byl k nepoznání od lidí. Jenže tam mají kostelníka, ten to na něj píchnul. Tak toho mamlasa s utětým ocasem i hned ke mně. A kdybys ho měl přinést zuby. Jasné? Rozkaz, vaše pekelné veličenstvo. Zuby. Nepanáčku, já konejš. Ja, počkej. Co jsem to ještě chtěl? Kostelník. Tak. Toho kostelníka taky omrkni, co je to za máš. To bude asi pěkný špína chlap, když se nestydí udávat chudáka čerta. No vidíš, Mates. Bude z tebe kovář, jedna radost. Pane, a jak ta kopavá kobylka skrotla, sotva si ji popat za udidlo. Najednou zvedala nohu, jako když pejsek dává pac. Co pak koně, to je moje specialita. Ale teď ono ti to s železem půjde taky. No, jen se neboj, přiklepni, železo není perní. Ještě kdyby si zaspíval tu naší kováři, to by mi to neprve šlo. Kterou? No tu, potom. A jo, Turkovi. Mates a já, my jsme tu dva, Dragon a Kirisar. Ty kluci turecký, roznes jsem vás český, na hadry na cůzky. Dobrý. Ty jsi to těm
Turkům dával, viď? No to víš. Matec, jednou ti proti mě vyrazil chlap, jak hora. To. Vychrtlej, černej, a takhle ti po mně ťal. Ale já, břink. Hele, vem to železo, jo. Pojď a rubni po mně. Rub ne, zhora, no. A ty mě pak rubneš doopravdy, víš? No právě, já ti to chci předvést. Hele, on rubnul, zase já, zase on, zase já, a teď jsme... Rozumíš? Počkej, už dost, to je, už dost, a co, přerazil to? No to buď spolehnutý, no. Matez. Z kobily jsem ho srazil, až udělal kotrmelec. To máš, koštni si, ty pse pohanská, jak chutná ocelky rysarská. Tu máš, ty pse pohanská, jak chutná ocelky rysarská. Počkej, ti musíš říkat... Dragonská, ty jsi dragón. No jo, já jsem dragón, no. Dragón, dragonská, hurá! Mužský, pojďte na buchty. Na buchty? Jo. Jak Turek je poražený, tak jdem, ať nezmeškáme. Matýšku! Matýšku! Kováři! Vítám vás, teta! Matýš už běží. To jsou buchty. Tata je tajný. Tohle to je, to jsou dvě makový a tato je povidlová. Tadyhle mám ještě tvarohovou. Kousni si, nechce. A nauč se taky takový masňoučký. No jo, když oni mají víc vomásku než my. Ale až budeš vydělávat, tak si koupíme prasátko, jo? No. Tak jak ti to šlo, co? Byl jsi hodnej? No. A jak ti to šlo s kladivem, co? Je, šikovně. Šikovně? Šikovně. Víš, já se učím na kováře a taky na dragouna. Už umím, jak se seká šavlí Turek. Já ti to ukážu, ne, jo? Vemeš kus železa? Hadej, co jsem ti přinesla, když jsi byl hodnej. Nevím. No, go. Pro. Ku. Skne. Lí. Ka. Má. Ha, Mariano, ty jsi zlato. Ty jsi zlato, tak to já si ty buchty skovám na potom, jo? Na. Teta, pojďte na kus řeči, pojďte. Pojďte. Tak hezky tu jes. Jo. Voní. Co to? Co? To je jako čertovina. No jo, ten musel mrka zalít do země. Co to? Kam zmizela koprovka? Kde je koprovka? Koprovka? Kropotvorte! Kestako? Matez, plajznerčinej, kde se tady vzal tak najednou, kamarád? Žádný kamaráčov, já jsem tady ve službě. Jméno? No, když říkám... Máte splajznerčinej dříva vejc trépy fajkse. Zatýkám tě. Alou, do pekla. Počkej, já jsem ještě neobědval. Ty,
Ty jsi mi sebral koprovku, víš? Já ne, já jsem tady ve službě. Já ve službě nekradu. To... Takovej šmrďola, malej, šišatej, usmrkanej. No, ten ti tady čajznul. Kostelník. Jo, kostelník, jo. A zrovna tento na tebe píchnul na pekelný direkci, že se tady skrýváš. Je, ty mohl bych ho trochu praštit, jo? Nejde to, není čas, starý čeká. Ten má na tebe žáhu. Tak alou, jdeme. Počkej, mě se nechce, kamaráde, já tady mám Mariánku, víš? Tak já ti teda pomůžu. Raporte, Kedran! Počkejte, mám Mariánku! Mariánku! Matýsku? Jeden krkounen na jediná. Tomáš, já ti pomázal. Tomáš. Kde je Matýsek? Pechle horoucím a ty tam půjdeš za ním, já ti tam ukážu cestu, babo čertová. Tak bude soud. A já mu budu předsedat. Já budu dneska kruťas, pánové. Kdo chce být prokurátor? A kdo pak obhájce? Tak to nejde, Milánkové, alespoň pro forma. Pěkně se rozpočítat. A na koho to slovo padne? Šup, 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 šup. Tak. Eniky, beniky, kriky, be, a fábr domine, cepet, počkej. Do pekelce, trau. Cum, tím, a trau. Obajce, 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 obajce. Toho nechci. Solfernus má hubu jako meč, ještě by mohl obžalovaného vysekat. Já to rozhodnu sám. Solfernus prokurátor, Berial obhájce. A ne, abys mi do toho mluvil, já to nemám rád, to si pamatuj. A co budu já veličenstvo? Budeš mi chodit pro kafe. A Marbilius bude zapisovat. Šup, a jedem. Jedem. A koho budem soudit? Vaše veličenstvo, toho mezulána, co si nechal utnout. Mám vpustit obecenstvo? Čerti, jen je pust. Aspoň dostanou špundus. Obecenstvo do sálu. Tak. A teď přiveďte obžalovaného. Koukej. To je exemplář. Ticho, no tak. Stoj rovně, lumpe. Jak se jmenuješ? Matés, Pleisner. Nelži, Trepifajksl. Dřívávec, Trepifajksl, nejčko Matés. Trepifajksl. Tak tedy obžaloba zní. Neplnil strašecí povinnost, dal si falešné jméno, nechal si utnout rohy, dokonce si kupíroval ocas, spřáhl se s nějakou ženskou, špatný pověst. Na hru Mariana je zlato. Mlčet, na to se tě nikdo neptal. Zkrátka, vaše veličenstvo, je to dezerce kombinovaná s velezrádou. Já bych prosím navrhoval rozčtvrtit a roznést na to. A smím se prosím zeptat jakožto obhájce, kdo to všecko dosvědčí? Pane kolego, jistý kostelník Piškytle z Dalska Bát, tady je prosím písemné udání. Ovšem, já tady mám zase seznam Piškytlových hříchů.
za ákrady, a to dokonce z kostelní pokladničky, donáší, pomlouvá, klevetí, očerňuje, zaci upíjí farářovi víno, a to někdy až do němoty, zadej chudé vdově Pleisnerce uloupil 7 grošů a za obžalovanému odcizil kastrol s koprovkou. To já mu oplatím bez starosti. Já. To jsem neplek, Billy, ale padouch to je, ale užitečný. Dovolíte vaše veličenstvo? Tak budeme pokračovat. Čím pak jste se vyučil, pekle? Bezhlavá kobila, ohnivej pes. Tak, správně, správně. A jestli pak jste v dalskabátech konal řádně tuto povinnost? Napřed jo. Pak už ne, já jsem, prosím, zapomněl to zaklínadlo. Tak, zapomněl. No, jak to, že jste to zapomněl? Proč? No, když já jsem to dlouho neříkal... A proč jste to dlouho neříkal? No, protože jsem to zapomněl. Na co pak jste dělal, než vás zatkli? No, kováře jsem se učil a taky dragouna, že jak se seká šablí turek. A proč se seká šablí turek? Dej pokoj, Solferné, takhle bys to tak až do večera. Půjč mi ho, já to vemu zostra. Co jsi dělal u kováře? Proč jsi šel vůbec k lidem? Popovídat si, on je můj kamarád, naučil mě kovařině. Aha, tak vida, pracoval. Proč jsi se učil lidské práci? No, teď volna je práce hezká, když se dělá šikovně. Neagituj, mizero, neagituj. Co to je? Proč jsi se zčuchl s bábou? Žarovali jste spolu? Škodili jste lidem? He? Vůbec ne, my jsme pekli buchty. Já mám lidi rád. No to jeden, lidi má rád. A co peklo? No. To je těžký, já jsem si odvyk. Aha, nelíbíme se ti, viď? Peklo ti smrdí, viď? No, když tady se pořád jenom křičí, vlídního slova člověk neslyší, kamarád žádnej a smrdí to tu. Opravdu to tady smrdí, tak na co to je? Smrdí, podrývá základy pekla. Co na to říkáš, obháče? Set let. Protestuji, to je málo, a navrhuji potrestat všechny ty, kteří ho svedli k těmto zločinům, i ten vdovu Pleisnerovou, kováře, ty burce, jeho ženu, jejich dceru manžel. Ty obludo, to jsou všechno poctiví lidi, já bych ti dal ty. A mančinka, to je úplný dítě. Kuchuňáně, já ho. Hele, tu máš, to ještě nic nečo, já chudná na ocel dragouska, pustě, počkej, pustě na ně. Co je? Co živočíte pro nás? Děcko, jste neviděl ten steknul! Jste neviděl ten steknul, ta ženská nám ho zvlastnila! Co je? Co by tak ještě scházelo? Velčesko, všecky znaky souhlasí. Příchylo s klidem, mravní rozhořčení, obětavost. Vypne se peklu s rukou, okamžitě s peklem, sice nám nakazí dětský čerpy! Co? Vyklidit sál honem! Všechno z pekla! Ať táhli za svou bábou! Marš z pekla! Vypec buchty! Nádivo! Ten nám dal. Ale to všechno zavinil ten padouch Kostelnická. Já mu dám anonym. Patrol! Co? Máš do těch dá? Dalskabát ještě jedno. Tomu bláznu se vyhní. Ale přišeň toho Kostelníka. Ten má hříchu jako veverka blech. Na tom si smrsnu. Máš. Roztrhám ho. Rozdrásám ho. Kupám ho na cucky. Dočista fuč. Jakoby se propadl. A takový hodnej
dětinský křivýho slova neřek. To není samo sebou. Jestli se neobjeví do rána, samo půjdu hledat. Ale kam? Do lesa se zaběhnout nemohl, přece není dítě. Čertví, třeba do pekla. A možná, že tu táhli verbíři. Ty holoty vojenský je porád všude plno. Pane, kostelník, kostelník si něco provedl. Neblázněte, teta, takovej pápěra, vždyť by ho máte zotfout. Jak říkám, verbíři, anebo loupežníci. Matýsku můj zlatý, ale já tě najdu. Najdu, kdybych tě měla těmahle rukama ze země vydrapat. Lidičky! Matýs! Lidičky! Matýsku! Lidičky, jste to vy, já už měl bubová strach, kováčko, kováří, Marian, zlatá, já vyběžím jako dílet. Ty pitomej vřetěz, co chvíli jsem o něj zakopával. Kamaráde, kam jsi se ztratil? Ale no to víš, odvlíkli mě, no nějaký popotahování. Kezevá vojančinovič, verbíři, mysleli, že jsi dezentér. Jo, no. Právě, že jsem zběh, no ale já jsem se ze všeho vysekal, no, víš. Je jen ten řetěz mi zůstal ještě, já se ho... Pojď, já ti to zbavím. No. Jo, pojď. Tady je, tady je. Už tě mám, už je vyřešeš, už je nás víc. Obklíčte ho, obklíčte ho. Já půjdem sáknu svěcenou vodou, uvidíte, jak zasyčí, zasmrdí a sklopne. Tu máš, čerte, klopáč. Ne, cákej, mrťafo, ještě mi zkazíš zástěru. Tady ti nesyčí a nesmrdí a vůbec není krotkej. Povídá mě to čert. Co? Byli s Plajzerkou ve spolku, čarovali a lidem škodili. Plajzerku nech na pokoji, rozumíš, ta vždycky lidem pomáhá. Co to žvaní o tobě, Matez? Ale vítomosti, jaký pak já jsem čert? Bejvávalo, Matez, docela obyčejný Matez. A jsi čert, sanctum spiritum. Tak ty nedáš pokoj, jo? Tak jestli chceš vidět čerta, ale teda opravdudskýho, jo? Tak se koukni za sebe. Za mnou stojí vždycky církev svatá. Piškytle, Ignác. No, máš toho tady dost. Krade. Dokonce i z kostelní pokladničky, donáší, pomlouvá, klevetí, upíjí farářovi víno, škrtí sousedka slepice a uloupil chudý vdově sedm zrazu. Jo, tak tu už tady máš taky započtenou. Píše anonymní udání a klame nejvyšší úřady. A alou, a jdeme. Lidi, to je komedie. Čert se bral kostelníka rovnou na nás. Matez, pojď do hospody, to musíme zapít. Ne, pojď domů, Matýsku. Už si toho měl dneska dost. Počkej, Mariánko, je tady hezký, mezi lidma tu já ale jsem. Ale ty ještě užiješ. A víš, co máme doma? No koprovku s knedlíkama. Jo, no tak to jsem hned jiný člověk, jak slyším o koprovce. Tak dobrou noc, Kováčko. Dobrou noc. Lidi.